Kukovi, který chtěl odejít od svého táty, protože opil. A tak mu napsal dopis, ve který mu píše, že už odchází, že už chce být volný, aby se z toho vymanil. Takže vážení přátelé, jestli vás můžu poprosit, až bude to Murphy, buď to, pojďte zpívat s náma, já chci být volný, anebo prostě jen tleskejte a skákejte, aby jsme věděli, že tady v Prostějově jsme dneska byli doma. Děkujeme moc, Štyrali Jana. Jenom se vás zeptám, jenom se vás zeptám. Jste tady ještě? No! Špinavý ráno, studený pokoj, všechno, co vřálo, jsem po nocích propil. Na těch hlad, ráno na piano, skvělý si prázdnou vínem znova dolil. Na stole leží prstí nesludní, noviny, co byly před rokem dnešní. Překytý poprak s jasnou cigaretou, zmačkanej papír, na kterým stál. Jak kostky ledu. Jo!